Na bando, já vás vítám dnešního videjka. Dneska se podíváme, co se všechno dělo při včerejším livestreamu z Dead by Daylight. Co nás čeká a co nás nemine. Jdeme na to. Ve včerejším livestreamu probírali event gameplay and reward, to znamená, co se bude dít uh, v eventech, jakým způsobem budou fungovat a jaký budou odměny. Poté se věnovali okénku, co se týče komunity. Další věc, které se zabývali, byla 21. knížka, aneb Dominus, Potom, jaké nás čekají budoucí kolekce. K mému udivení se zde zmiňovali o 2v8. Opět se nám vrátí 2v8. Já jsem úplně natěšený. A nakonec byly otázky a odpovědi od komunity. Nejprve se podíváme na to, co nás čeká v nadcházejícím eventu, který se jmenuje Haunted by Daylight. V Haunted by Daylight se opět budete teleportovat skrz portály do Voidu. Ten portál se v loňském roce otvíral pomocí nazbíraných duší a poté se ten portál na nějaký čas otevřel. Teď to chtěl udělat tak, že ten portál by měl být otevřený pořád. Nicméně těch portálů bude méně. Dříve bylo víc po mapě. A jestli jsem to dobře pochopil, tak by měl být pouze jeden z kraje. Po čase, když budete nazbírávat nějaké, nějaké elementy a odezdávat je, tak těch portálů bude po mapě víc a víc. Maximálně až čtyři pokud vstoupíte do portálu z pozice killera, nemáte radius. Loni jste mohli používat svoje ability, tentokrát je budete moc používat jako venku. Ta mapa, ten void vevnitř, byl loni poměrně malý a byl tam pouze jenom nějaká okénka pro proskočení. Tentokrát by v tom voidu měly být taktéž i palety a dokonce snad i pedny. V tom Vojdu, pokud jste survík, nezanecháváte scratchmarky, to zůstalo stejné, a taktéž i to, že pokud do Vojdu vlezete zraněný, nebo už jste tam byl zraněn, jste broken, to znamená, není možné se ve Vojdu uzdravit za, za žádných okolností. V tom Vojdu je taktéž studna. Tou studnou půjdete do interakce a budete mít takový shooter. Ten shooter, když budete mít nabitý, tak ho pak budete moc použít, jakožto survík i jakožto killer. Jakožto survík budete moc hodit tento shooter na zem a vytvořit jakousi kouřovou clonu, která by měla zmást potenciálního killera, který vás nahání a ztratit se mu. Z pozice killera budete mít to tež to samé, nicméně nebudete házet smoke, ale budete ho střílet. Zasměst vystřelíte toho Vojda nějakým způsobem, k survíkovi, pokud ho, pokud, ho trefíte, dostane hit, pokud ho netrefíte, ten void by měl letět nějaký čas, potom exploduje a survíci, které jsou poblíž, tak zařvou a objeví se jejich lokace pro killera pokud vás killer povisí na hák v tom voidu, stejně tak jako loni, ten survík bude teleportnut ven z voidu na nějaký hák v obyčejné mapě. Tady jsou odměny, které můžete dostat během tohoto eventu. Skrze event jste schopni získat ten, ten skin na Eugene Lee a na Trickstra, který vypadá jako když přišli zrovna z nějakého záhrobí. Jako další odměnou je pro vás těchto krásných šest skeleton triček pro survíky, šest úžasných candy zbraní pro killery a tyto krásné badge a bannery. Máme tady Community Corner. Community Corner, když to hodně popíšu, byla vypsaná soutěž, byl taky kontest pro fanoušky, kteří nějakým způsobem vytvořili skiny na určité věci. Nejdříve se podíváme na tří výherce z pozice skinu na Killery. První výherce udělal skin na Singularity, hezky udělaný skin z počítačových komponentů. Zajímalo by mě, jestli ten Smiley in-game se bude měnit. Další za mě naprosto skvělý skin na announa za mě úplně super. Když se podíváte, jakým způsobem ho udělal, má tam nůž dokonce, který je v pitlíků na evidence, na důkazy, aby na mě nezanechal otisky, což je úplně super. Samozřejmě je omotaný páskou crime scene a ještě z něho koukají fotky z Polaroidu, jakožto důkazy z místa činu. Za mě super. No a třetí výherce je skin na Dredge. Fear of Reminiscence, za mě skvěle udělaný, Nic, nicméně tam bylo zmíněno, že až budou ten, ten skin dávat live, budu muset kontaktovat tvůrce tohoto skinu, protože tam jsou někde nějaký problémy. A jsme se poměl zmínit, ta lanterna při Nightfallu hasína. což je super. Ten první vybraný skin na Sudvíka je skin na Adama Francise, Late Night Lecture, takže je to učitel pravděpodobně asi tance. Další skin je na Jakea Parka osamělý vlk. A poslední skin je na Sable Ward při livestreamu, se tady někteří lidi rozplývali. Za mě skvěle udělaný skin na Sable Ward. Další skiny se týkají badgeů a bannerů. Jdem se na to podívat. První vyhrál na badge Krvavá lázeň. Druhý skin je Little Friend. A třetí skin je tady ta Blight Kitty. A máme tady bannery. Bannery, za mě ten, ten banner je naprosto skvělý, jak tam jsou ty masky těch killerů společně se zbraněma a mezi nimi plavou ty ty jsou super. Za mě skvělý banner. Druhý banner je Entity Touch Petals. To jsou ty blight kitičky. A třetí banner je takový trošku recesní. Riding Morris, to je ten kůň v šaškárně. Tak udělali takovýhle krásný banner. No a máme tady Tom 21, která se jmenuje Dominus. Dominus. Dominus Celý ten, celá ta kolekce, ty knížky by měla být v gotickém tématu, takže jdem se na to podívat. Bylo tam zmíněno, že těch uh, věciček tam bude spousta, které samozřejmě nešli hned během toho, z toho live streamu obsáhnout, ale byly z toho vyšvihnutý, respektive vybraný jenom některý, jdeme se na ně podívat. Takže budou tam tyhle těch, těch krásných pět badgeů, kde je prostě Alucard, Soma, Drákula, banery, které budou specifické pro Castlevany. je tam ten hrad, kde je v pozadí ten měsíc, je tam také uh, schody do hlavního sálu, uh, hlavní sál a tak dále. Bude tam skvělý skin na Jeffa a taktéž skin na Claudetu. Za mě je za mě celkem povedený skin. A jako třetí je tam Mac Thomas. Další skin je na unknowna Medieval Unknown. Takový krásný uh, uh, rýž. Naprosto nebezpečně vypadající skin na artistku. Jsem zvědavej, jak to bude vypadat in-game. Uh.

tak udělali takový společný outfit. Jeden je Fiery Spider a Fiery Cat outfit pro Mikaelu Ridovou. Co se týče killerů, tak udělali Blight Piginu prasátko. Za mě poměrně trošku přehnaný v oblasti obliče. A jako druhého killera udělali Blight Chuckyho, kterému díky tomu Bladeceru přivili i nějaký ruce a nohy navíc. Další Blight skin je na Nikolase Cage, -e. Tohoto jenom jemně šmrnclo na spodní části těla. No a poslední Blight skin je na Deathlingera. Líbí se mi, jak má ty škrábance v očích. Vypadá to, jak když byl někdo na pívu a nechal mu tam nějaký účtenky. Merkli se taky na skiny, co se týče Alien Ripleyové a Xenomorfa. Udělali nový skin na Aliena, který se jmenuje Juggernaut Xenomorph. No a poslední skin je na Alien Ripleyovou ve skafandru za mě nevím, jak bych chtěl v tomhle tom utíkat před killerem. Jdeme se vrhnout na informace o 2V8, která by měla, jestli si dobře pamatuju, přijít někde mezi 12. a 26. listopadem. Samozřejmě oni si uvědomují jednu věc. První, co, co chtěla komunita, bylo, a my chceme víc killerů, a my chceme víc map. Je to tady, budeme mít možnost hrát s The killers are adding three new killers for this next iteration. It will be the Death Slinger. There he is. Uh, the Blight. <laughs> Look at him. In his glory and the spirit, of course. So, five new maps. Of course, Dead Dog Saloon is going to make its first appearance in 2v8, Yamoka State as well. Uh, and then there'll be three additional maps from the existing realms. Slíbili nám tři nový killery, jak jste viděli, Deadslinger, Blight a Spiritka a mělo by tam být dalších pět nových map, mělo by to být Dog Salon, Yamaoka a Šaškárna. Tak, mluvili tam o tom, že vlastně survíci měli klásy a killery ne. samozřejmě si toho uvědomují, že i killery by chtěli mít nějakým způsobem klásy, takže to udělali tak, že vlastně killer bude mít nějakou speciální blitu. ve budou, nebo respektive každý killer bude mít něco specifického, což je logický, Plus si k tomu bude moc killer vybrat taktéž jistou klásu. Měli by být, myslím, že čtyři, nejsem si přesně jistý. A budou si muset vybrat jednu z nich. První klása bude Shadow, která nějakým způsobem bude schopná sníkovat e, případného případního survíka. Další klasa bude Brut, to znamená, že budete takový nezastavitelný, nevím, jakým způsobem to bude fungovat, ale pravděpodobně budete třeba imunní vůči paletám a tak dále. Třetí klasa bude Enforcer, to znamená, že budete nějakým způsobem Uh, schopný lehčejc dohnat případně zraněného sudvíka. No a jak jsem zmiňoval, poslední je Fearmonger, který bude zaměřený na movement speed, a aby zůstal neviditelný, nebo aby zůstal neviděn, k tomu abyste nějakým způsobem pomohli svýmu partnerovi v huntu. Nevím, jak to bylo myšlený, bylo to tam taky dost krkolovný, uvidíme. Mluvili tam o tom, že lidi opravdu chtějí ve větší míře hrát killery. Což bylo vlastně problém v tom, že jste museli třeba i 15 až 20 minut čekat na hru. Což si samozřejmě uvědomí a jediný způsob, jak s tím bojovat, udělat tu hru zábavnější pro survíka. Zmínilo je tam, že vlastně potřebou nějakým způsobem ten gameplay trošku upravit. Přidali tam nějaký novinky survíkům, to je jedna věc. A druhá věc udělali to, že vlastně ve finále, pokud killeři budou moc vražitný a budou hodně hákovat, tak ty generátory se nějakým způsobem trochu zrychlí a zase naopak, pokud prostě to bude v obráceně, tak se zase to zpomalí, aby to jakoby trošku balancovalo ten průběh hry. No a jdeme se podívat, co je vlastně novýho pro ty survíky, co nás tam čeká. Uh, our take to addressing the queue issue is make survivors more interesting. So let's get into that. So what is new for the survivors in this, in this iteration? Yeah, so one of the things is we wanted to give them more to do. And so in this next iteration we have two sort of I don't know, ideas that we are introducing, I guess, today. Uh, we have what we call an active ability as well as an unlock ability. Right. And the unlock ability, players would be sort of familiar with from the first iteration. It, in the first iteration, after being sent to the cage, I believe it was two times, every survivor would unlock the perk self care, right. effectively. Uh, we're just doubling down on that mechanic. Now, what you will unlock is class dependent. So each class has their own perk. The escapist is still self care, but the other three classes will have their own unique sort of unlock perk. Hey. Jo, tady mluvil pán o tom, že vlastně každej, každá ta specializace bude mít nějakým způsobem o, se bude odemykat jistý perk. Ten escapist bude mít stále self care a ty ostatní, to je trošku překvápko, co nás čeká. All right, good. And then the next one is active abilities. Just to add more to that survivor gameplay. Effectively active abilities are going to charge up by themselves over time. That man just rebuilt a pallet. Yes. And <laughs>

To znamená, že je bude, že je budete moct použít po určitý době hraní. Dokonce tam změnilo to, že budete mít nějakou abilitu nabitou a dokonce, když budete v dying stateu, a tak budete schopný sám sebe se i zvednout ze země, takže to bude asi něco podobný jako unbreakable. Uh, velký problém byl v systému hákování survíků. Vlastně, když si, uh, kdo z vás to pamatuje, prostě jste jednoho survíka zabili, zašlápli jste ho a byl instantně pověšený. Tohle to vlastně survíkům trošku bralo možnost nějakým způsobem svého kolegu zachránit že vlastně oni to udělali tak, že vlastně ten killer, když toho survíka chce pověsit, tak ho musí hodit na rameno a pak z toho ramena jakoby zmizí a je pověšené něco podobného. Bylo tak dá taky v nějakém eventu, že jste zmáčkali ability button a instantně to hodilo survíka na nejbližší hák. Tady to bude dost podobný. To znamená, že survíci budou mít možnost toho zvedajícího survíka případně uh, zachránit dropnutou paletou nebo případně flashlightou. Málem bych zapomněl. Hunted by Daylight začíná 17. října tohoto roku, takže už je to opravdu za rohem. Co se týče Halloween Blight kolekce, tak ta začíná už 7. Void Collection začíná 17. společně s začátkem celého eventu, což je 17. října. Nezapomeňte, že některé ty, ty kolekce budou limitované, to znamená, že po uplynutí toho eventu už je nebude moc, nebudete moci získat. No a to je pro dnešek vše, já doufám, že se vám video líbilo, komu se líbilo, nezapomeňte nahodit like nebo nějaký komentář a můžeme mít podiskutovat. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se příště, čágo.